čauky, vítám vás u dalšího videa, u druhého dílu Lapení s myšičkou, s myšičkou a jdeme na to druhé patlo. Ano, minulý díl jsem vám říkal, že to spíš bude to druhý pokoj a bude to druhé patlo pro ty dva. Vlastně mi nic jiného za tu chvilku nenapadlo, no. Takže omlouvám se za nějaké zvuky, a kdyby mi vědět nohy, já mám totiž tak roztáhnuté, no. Prostě sedím na zemi, no, to mám snad, nemusím vysvětlovat, no. Takže co budeme pro tentokrát potřebovat? Budeme potřebovat lepící pásku, potom budeme potřebovat, to je vše. Vlastně ještě něco budeme potřebovat, takovou tvrdý karton, ten vám i hned bez ukážu. Takže OK, vzala jsem si takovou krabici z Kizmenu z toho KFC a prostě to budou schody nahoru. A mám, bych zapomněla, ještě budeme potřebovat nůžky, jako my vám díle. Takže můžeme teda se vrhnout na první krok, ne? Takže jako první si tu přesunu naše, jak vidíte, hodiny jsem, je, nevidíte nic, jak vidíte, hodiny jsem skimovala sem, velišek jsem, velišky jsou tady, tak, úplně stejně, jako byl minule, a jen do mě teda opláci, teda, je přemyský nějak, no a vlastně bude tady nějak takhle. Vlastně oni nebudou takhle, ty pelíšky nebudou vlastně takhle, pardon. Tak, takhle, tak to bude na tom. Tak, ježiši, tam to vidět, mám tě nebo ty. No, to snad nevadí, no. Nadí to nebude vadit. No a tak si vlastně vezmeme, jejda. Vlastně si vezmeme, tak. Je. Lepicí pásku. Tak. Omlouvám se taky, kdyby se někdo vešel, no. A prostě ještě přelepím, tak se vám ozvu. Takže už to mám přelepeno. Tak. Je, pamatujte, jestli viděli tamto a si říkáte, co to je to pro tubi a tak víte, co mám takový domeček pro blouky, víte, živé. No, já vám to prostě zaknu příště. No. A potom vlastně budeme potřebovat tohle, vezmeme si nůžky a vystřihneme tam prostě nějaké schody, až je prostě nakleslím těma gelovkama, tak se vám ozvu, no. Takže trvalo mi tam moc dlouho, než jsem na to přišla, i ty se říkat, že to musela mít naplánované. Ne, neměla, já jsem to taky vymyslela. Až teďka jsem to vymyslela, že musíte nakleslit prostě tady, tak čau. Teďka to vystřihnu a potom se vám ozvu. Takže až to máte takhle vystřižené, tak prostě to budete skládat. Tak. Prostě tak, jako harmoniku, tak. Tak. A tak. Tak. A teďka, když třeba to dáte, počkejte, ještě tady vlastně tak, no. A teďka z toho vznikly schody. Prostě to je tak a teďka udělat krok, tu krok. Ano, prostě takovéhle schody, koukneme se, jestli jsou příliš, jestli jsou dlouhé, na to, aby se tam, jo, jsou tak akorát. Takže, je. Pojďte, teďka mi to ukázalo, že mám vybitou baterii, takže mi teďka prostě musím to zapojit, no.
Tak, hotovo, teďka jsem to trochu sekla, jak jsem to tam napojila, ale to přece nevadí. Takže jdeme se po ty schody, ne? Takže už jsem ty schody přilepila. Takhle. Ano, vypadá to nic moc, ale teďka to uděláme na zem. Takže, vezmeme si prostě, ježiši, kde to mám, počkejte chvilku. Vezmeme si prostě ty dva pelíšky, dám se sem, vydám se sem. No, vidíte? Můžete zase jde vidět to pro ty blouky. Chytám se na chytají blouky, teďka jsem bavím se tam vlastně dá takové to, jestli tam první dá takové, takové ty, co ti blouci potřebují, potom se nachytají a tak dále a tak dále. No a potom prostě se žvínám. A ne, babouky tam nesmím dávat, protože já se jich bojím. A to mám katson znamená. No to prostě takhle tak testat, to není okecání. A to videjko je prostě oblábění, takže jdeme na to. Takže kdybyste si chtěli to nějak vyzdobit, je to jenom na vás, jenže mě se teďka moc do toho nechce. Takže to možná udělám někdy, vlastně to neudělám, ale těšte se na moje videjko, které se bude vlastně jmenovat Simpsonovi. Ano, najde se mi na kanálu na Lepasomíž Myška, jak můžete vědět. A doufám, že se vám tyto dva díly líbily. Doufám, že si to taky vylobíte a dejte like, odbočí koment a čus.